Králíkem. Ne, ale, no tak. Ne, ale jako oni chtějí za králíka 500, ty vole. Remko, doleva. Já chci za krstnýho. No ty králíci stojí, to stojí tak, no to není úplně levný. Jdeš. Já bych nestihl nabít prostě. Mě to nestihl nabít, vole. Remko, chci tě doleva. Kam jdeš? Pojďme. Pacha, taj. Ale botík. Aha, já ho minu. OK. OK, já ho minu. Ten nanuk, ty vole, jak tam dal. Oni mě nespotli, do té mikrovlnky. To je lepší. Ty můžou vidět, oni mě nespotli. Ten plás mrzlina, ty vole. Co to je? Tak jako ono to není úplně tepil, ale když to vytáhnu z mražáku, nebo jak kolí jinak, tam je to prostě strašně studí. Ty jsi vytáhl břečka? Jaká teplá zmrzlina? Jo, oni mi tady dvakrát jogurt, ne, už potom. Cože, fuuu. Ne, on si jí dal do mikrovlnky. Já zahřívám běžně smrzlinu. Fuuu, to je prostě, on zažívám. Dík za spot, hoši. Jsi živnej. Dík za spot. Děkuju, jste hodní. Jako proměně, ale dávat mikrovlnku... Aby jim. Dávat zmrzlinu do mikrovlnky, teda mikrovlnku do... Hej, ale pořád je lepší zmrzlinu do mikrovlnky, protože kámoška strká plišáky do mikrovlnky. Co říká plišáky, prosím? Jo, on je prej pak teplej a třívává, nebo co, kurvá ho minu. Ne, ne, teplej. Jo, že vypoleštá, že... Cože si Radek dal pinit do mikrovlnky, no, ona prostě strčí plišáka do mikrovlnky. A pak on je teplej a prej ho ráda umývá, vole, toho plišáka do mikrovlnky. Já nevím, vole, v životě jsem ještě to neviděl, že plišák, vole, patří do mikrovlnky. Já bych dal Radaka do mikrovlnky. Hej, prosím, a ten Cromwell co upne? On zvedne. Pár... Není ho, banáne? Není ho. Já chci splash, no tak. Dej mi splash. Dělej, dělej. Zabij ho! Děkuju! Jsem to nestihl, jsem to... Mám ho zabil! Já zabil Adámko, v pohodě. Panane, dnes jsi modrý zas. Jak to tam je na té propisce? Je tam díra, nebo tam není díra na těch ostatních? Na těch ostatních je díra. Takže to jsou asi ty propisky s těma dírama. Díky Bručo, stoká do půl. Teď co to bylo, já jsem tam...